Máš bezva fáro. Na taxíka skoro škoda. To má svý důvody. Vozím výhradně cizince. Ale já mám jenom český koruny. Tebe jsem zvez gratis. Proč? Protože stará láska nerezaví. Ty lháři. No vážně. Nemohl bych tě někdy vidět. Hele. Ahoj, tati. Nazdar. Zlobějí tě plotínky, nebo co? Ale žádný plotínky. Vypadla mi z kapsy koruna a nemůžu ji najít. Prosím tě, tati, neblázni, tady máš korunu a vykašli se na to. A hele, není tohle? Naďa Kovalová, neteř paní Bartáčkovi, co bydlejí vedle vás. No vidí, a já vás nemohu poznat. My jsme se s Renkem náhodou potkali, tak mě svéz. Jo, dobrý, dobrý. Co je za? To by bylo nic. Někde tady přece musí být ta koruna. To vidíš, milá Naďo. Vy mladí byste chtěli vždycky přijít hned k hotovýmu a podívej se na mě. Pyžlám se tady s pumprlíkama, vystřihuju, šiju, lepím, no. Není to hezký? Spíš ohavný. Možná, že ohavný, ale důležitý je, že to lidi kupujou. Co ty teď vlastně děláš? Já, ale mám teď něco v plánu. Když mi to vyjde, bylo by to docela fajn. Fajn mi nic neříká. Podej mi lepidlo. Fajn je, když jsou doma peníze. To vím taky. Ještě kdybys mi tak řekla, kde je vzít. Peníze se nedají vzít. Ty se musí ždímat. Ždímat? Jo. Z lidí, víš? No. Aha. Jak to dělá strejček? Přesně tak, jak to říkám. 97,50. 100, to je dobrý. Děkuju, šéfe. Moment. Nechcete strašidílko? Ukažte. Za 20. Je to z dovozu, a nebudou. Hm. Tak jo. Dík, a je vám to přinese štěstí. Vracet speciál. Jo. Moment. Benzína. Ahoj. No docela to uleze. Dneska jsem těch strašidílek střelil asi 15 kousků. Jo. Fajn. Tak sebou hoď, ať se kšefty hejbou. Prosím tě, dělám, co můžu. Ty už dneska končíš? Je tady Naďa. Jo, dobře. Máš na strýčka počkat? Chtěl by tě vidět. Kdy přijde? Každou chvíli tady bude. Jenže už budu muset jít. Jo, to jsem se chtěla zeptat, co vedle Novákovi? Ještě si s nima hádáte? Ani ne. Oni nás teď uctivě zdravěj, my na ně zase zdvořili a ceníme zuby. No. A aby to nebylo zase tak moc nudě, tak jim občas se strýčkem nazdvihneme mandle. Dobrý večer, pane Novák. Dobrý večer, dobrý večer. Copak, hledáte něco? Ne, nic. Hele, nepomohl byste mi tadyhle s tou bednou? Rád ovšem. A co pak to tam máte? Ale barevný televizor. Sony, jestli vám to něco říká. Tak ahoj teď. A ukážte zas někdy. No, pa. Ať
Museli byste přijít. Vaší paní vybarvená televize určitě moc zajímavá. Na ten plezír nám černobílá stačí. No, myslíte, to víte, barva je barva. Proti tomu je černobílej obraz úplnej šmej. No, jo, nevíte, náhodou, co dneska dávají na druhém programu? To náhodou vím. Pygmalion. Co to je? Show, jestli vám to něco říká. No jasně, balet paráda a tak, že jo? Bernard. Jo, tak to neznám. Taky bych se divil. Není možný. Japonský televizor. A kde na to berou? Co já vím, tak si jich na to zeptej. Já z toho dostanu psot. Tohle nám dělají schválně a to vy určitě nám to dělají schválně. Ale mami, tak si to tak neber. Teď jim přece taky děláte schválnosti. Nepleť se do toho. A ty se uklidi. Uklidni se! Nemůžu, oni mají všechno, digestus, lodži, ledničku od Zanusio, pračku od Forda, televizor od Sonyho, no a, všecko! No, co na mě koukáš? Můžu snad za to já, že nemáme peníze? Jo, táta za to přece taky nemůže, že nemáte prachy. Ten kdyby mohl, tak by ti koupil třeba činčilovej kožich, už kvůli bardáčku. No, řekni, tati. Nož, ty troubo, víš, co takovej kožich stojí? Ale ať stojí, třeba jednou taky na něj budete mít. Prosím tě, to bych se nesměl jmenovat Novák, ale Bartáček. Přesně, ty mají takovou kliku, že kdyby si večer koupili trpaslíka, tak jim do rána vyroste a ještě jim umej auto. Počkejte, nechte mě taky něco říct. Od tebe se to tak dovíme. Počkej, tak příkladně. Ty říkáš, že by ses nesměl jmenovat Novák. Napadlo tě někdy, kolik je u nás v republice Nováků? Hezkých pár tisíc. No co má být? Akorát přemýšlím. Nenapadá tě nic? Ne. Tak si třeba představ, kdyby ti každý takovej Novák poslal 5 korun, jo? Pětikačka to nejsou samozřejmě žádný prachy, no ale když se sejdou v jedné kapse, tak už je to pěkná hromada. On za to mámo nemůže. On to myslí dobře, viď? Snad ho jednou ta zastydlá puberta pustí. Ach. Nápad to není špatný. No, teď povídám. Stačí dát si šikovnej inzerát. No, samozřejmě na adresu dědečka, aby lidi v baráku nic nevěděli. No a až se začnou sypat 5 koruny, dědeček by samozřejmě o celý té akci taky nemusel nic vědět. No co? Co říkáte? Moment. Moment. Říkáš několik tisíc Nováků, od každého 5 koruna, na adresu dědečka. Mámo, ten náš kluk není zas tak blbej. Co tomu říkáš? Bezva. V obrazu jak víno. A mě ty krásný barvy. Jo, je to pěkný. Se blázníš? Proč si to vypnula? Zase to zapnu. A nejdřív mi vysvětlíš tohle. A co to je? Píše ti nějaká ženská. Mně? Roza Bartách? Hollywood, California, Tula Rosa Street. Je to na tvojí bývalou adresu, ještě když jsi byl svobodný. Ty jsi měl nějakou Američanku, že o tom nevím. Ale neblázni, Hergo, copak umím anglicky? No, jsou jistý anatomický situace, kdy se to obejde i bez angličtiny. A počkej. Milý Karle, ani nevím, jestli ještě bydlíš na starý adresa, snad ten dopis dostaneš, máme se velmi výborně, striček Viktor už je v penze, ale máme veliká renta a konto v banka. Napiš, jestli máš rodina, co děláš, kolik vydeláš, rád bysme se striček vedeli něco o naše vlast, promiň, že už nepíšu dobré po česky tvoje teta.
Roza. No, tak vidíš. Roza Barták, čili Růža Bartáčková. Káš, to si vzpomněla brzy. Ale tvoje teta to není. No jasně, ale strýček je pravej. A kde jsi ji vlastně bral? V 45. hned po válce. Za rok odjeli do Ameriky, to jí bylo asi 22. Tak to už má teď skoro 60. Jak jste spolu vycházeli? No nic moc. Strýček byl fajn, ale víš, jsem zvlášť neznal. No ale píše, že se mají velmi výborně. No bože, tak ji napíšem taky, ať vidí, že si žijem. Milá Růžo, máme se fajn. U nás se hodně buruje, máme moderní byt, loďi, digestor, barevný televizor, auto, chatu. Žijeme si. Ty seš ale beran. S tímhle se můžeš vytahovat tak akorát na Novákovi, tam to má aspoň úroveň, ale teď je do Ameriky, notabene se strýčkem, který má tučný konto v bance. A může nám tím pádem něco poslat, snad napíšeš něco jiného, ne? No moment, a co jako? Bů. Jo tak. Už ti rozumím. Ty jako myslíš v obráceně. Milá Růžo, žijeme jak se dá. Daří se nám dost mizerně. Mám malej byt, malej plát, malou ženu. Tak si to myslela. Přesně tak. Hele Božka, mě ta dvacka nevytrhne a tobě se může hodit. No, to nejde. Prosím tě, to dneska dělá každej. Ne, opravdu, Hortenzie. Jdi si na někoho jinýho. Božka, na koho jinýho? Jdi, ty jsi vedoucí skladu. Já vím, jenomže ani ne týden. Ani ne týden si potřebovala kramle. Předtím mufly, před měsícem pletivo. Ty víš, že mám uznání. Ale co je moc, to je moc. Ha, ty děláš, kdybych to dávala ze svýho. Tady je dvacka. Hmm. Tady ještě. Tady ještě, ale víc o tom nebudeme mluvit, jo? Co mám s tebou dělat? A kolik toho potřebuješ? 12 metrů. Vodovodní trubky. Ale půl coulky. 12 metrů? Jo. A jak to chceš dostat přes vrátnici? Paktovku, prosím. Ale nic tam nemám, táto. Akorát pár flašek od piva. No jen aby, to víš, nám neproklouzne ani šroubeček. To já vím, to já vím. Stát, děvčata, stát. Počkat, co to je? Co by to bylo, jdem na průvod. Jaký průvod? Pane. On je nějaký průvod? Tak mi neposloucháte závodní rozhlas? To je úroveň. Ha, jdeme. To jsem blázen. Bude nějaký průvod? Oni něco hlásili o průvodu? Já nevím. Možný to je. Faktovku, prosím. Kašku. Lado, je to dobrý. Tady máš ty trubky. Holky, dělejte. Je to rovnej 12 metrů. A z transparentu ti se bude dát trenýrky. To koukáš, co? Dobrý. V ruci. Že vám toho nevyšlo. Co by ne? Normální integrace. Vždyť jsme na to byli čtyři. Klub přátel svazu občanů jménem Novák připravuje ustavující sjezd všech Nováků, žijících na území republiky. Zájemci zašlete registrační poplatek 5 KČS na adresu Novák Evžen Jednatel, Praha Jinonice Zahradní 110, značka v jednotě síl. No, a hlavně bych prosil tučně vytisknout tu 5 korunu a zařadit to do rubriky Různá oznámení, jo? To už je 9? A jo? A to pak, že jste si tak najednou vzpomněli? Už jste tady nebyli, ani nepamatuju. Ale to víte, dědečku, stejskalo se nám, tak povídá mamince. Co pak ten náš děda asi dělá? Je v tom svým baráčku chudáček pořád sám. Jak pak se mu asi daří, že jo, tati? No, do písmene, do slova. Řekli jsme si, zajdeme, něco nakoupíme. A kdyby vám to, tatínku, nevadilo, zaskočila bych vám sem občas dopoledne. Trošku vám uklidím.
Někdo zvoní. Někdo zvoní? To bych se divil, kdo to může být. U mě zvoní akorát listonožka jednou za měsíc, když mě nese důchod. Počkejte, tatínku, půjdu se podívat s vám. Počkejčka chodí po devátý. Důležitý moment. Ten dopis si poslal expres rekomando? No jasně, jinak by přece nezvonila. Musíme před barák, aby si nás pamatovala. Tady mi to, pane Novák, podepište. Jo. Pro mě to, kruci, může psát. Asi nějaká ctitelka, tatínku. Já jsem Nováková jako snacha a tohle je manžel se synem. Dobrý den, já jsem Novák. Já taky. Tušku. Nemám. No vy ne, ale starý pan. A jo, vidíte, vidíte. Tohle je Reneček, můj vnuk, víte, paní Háblová. Přijeli dneska za mnou, celá rodina. Jo, zdaleka. No, z Botola. My se teď to budeme o dědečka střídavě starat. No, hlavně máme radost, že jsme vás poznali, paní Háblová, těší mě. Těší mě. Aha, s Bohem. S Bohem. Haubo. To si musel vykecat, že jsme z Motola. Jak teďka před ní vypadáme? To jsem blázen. Rozumíš tomu? A... Co to je? Ukáž. Hotel Nacionál, luxusní ubytování, bar, hudba, tanec. Mě nic jiného nenapadlo. Musíme sebou hodit. Už jsou skoro 3 hodiny. Prosím tě, pátek, víš, co se dělo v samoobsluze. Dostala jsi aspoň něco? Co? Dohromady nic, akorát kousek toho žvance. Dobrý den. Copak, copak, jedete někam do ciziny? Ne, paní Nováková, akorát na sobotu a na neděli na chajdu. Nechcete jet s náma? Ne. Místo je tam dost, byste chtěli. My máme 2 místnosti, 3 mansardy, verandu, krb. Děkuju. Snad až někdy jindy. Šťastnou cestu. Děkujeme. Jo, prosím. Pojď sem. My máme 3 mansardy a krb. No, říct to snad můžu, ne? Vzduch. Jo. Klika, že to tu nikdo nehlídá. Dělej. Ještě párkrát pojedeme a máme na garáž. Ty prkna máš od vyfouka? Jo. Co jsi mu dal? Na pivo. V hradě byla díra, tak jsme to rovnou vytahovali do vozu. Co je doma, to se počítá, ne? Víš, co ti řeknu? Že je život někdy docela zajímavý. Ale jen když je člověk snaživý. Moje řeč. A hlavně to musí být organizovaný. No, to myslíš, že už by lidi mohli posílat 5 koruny? Dneska nám vyšel inzerát. Teoreticky to možný je. Zvonek si u děry vypnu? No, přes přiklem drát. Fajn. Tak teďka je důležitý po 9 hodině koukat z okna a převzít za dědu poštu. Ovšem, samozřejmě kromě důchodu, ten mu musíte nechat. No vol, přece neokradu vlastního tátu. No proto. Ale stejně by bylo nejistější, kdyby jsme dědu přestěhovali na nějaký čas k nám. Ale proč, prosím tě? Ještě to? No já nevím, ale znáš dědu. Jak je zvědavej. Přijdou prachy, nevydrží to, bude se podívat a jste nahraný. No má úctu. No počkej, má pravdu. No že váháš. Hele, tak já padám. Za hodinu mi přiletí letadlo ze Švýcar. Ahoj. Ahoj. No to jsem teda zvědava, co nám děda řekne. Prdičky naší babičky, nikam se nestěhuju. Mně tady nic nechybí. Ale my to s váma myslíme dobře, tatínku. Potřebujete vygruntovat, umejt okna, vyprat záclony. U nás si aspoň odpočinete. Tady byste jenom překážel. Za pár dní se zase vrátíte domů. Za pár dní říkáš?
možná už i dřív. Tak dobře, ale jenom s tobou patří židlí. Bez ní se nikam nehnu. Tak, opatrně, dědo, pomalu. Tak vidíte, dědo, tady budete mít klid a dá se tu krásně chodit na procházky. Na procházky ti kašlu, hospoda tu není. Ale to víte, že je, dědo, na každém rohu dvě. No, je naby. Ale dobrý den, paní Nováková, co pak dostali jste návštěvu? Ale ani ne, paní Bartáčková, jenom k nám stěhujeme dědečka. To víte, trochu se mu stískalo, tak nechceme, aby byl tak sám. Aha, ale to je od vás moc hezký. Kdo to je? To je paní Bartáčková, dědo, naše sousedka, moc roztomilá paní. Koukám, že stěhujete panu otci i houpací křeslo. Ano, ano. To vám vždycky takhle do všeho kecá? Ale dědo. No, kecá. Jenom nechte, je to moc roztomilý starý pán, zrovna jako můj neboštík tatínek. No, děda je fajn, jako váš neboštík tatínek, tak jde. Naschledanou, paní Bartáčková. Naschledanou. A paní Háblová, dobrý den. Dobrý. Nesete tatínkovi poštu? Jo, nějakej dopis. Dopis? Jeden dopis? Jo, taky se divím. Za celý ty leta nic a najednou už druhý dopis. Děkuji. No, málo. Vážený pane, prosil bych o zápis do vašeho svazu občanů jménem Novák a zasílám registrační poplatek. Jednu korunu jsem zaplatil porto, zbytek je váš Ota Novák, Novákovice, okres Nová Paka. 4 koruny. Moment! Nechcete strašidílko? Je to z dovozu a nebudou za 30. Člověče, co blázníte? Vy jste mi to prodal před měsícem za 20. Ha? A jo, pardon. Ahoj. Na co ti nový strašidílka? Dalších 10 kousků? Jak to frčí? Ale mizerně. Budeš muset vymyslet nějakou inovaci. Tenhle model už je okoukaný. To mám radost. O tedy z Ameriky ještě nic? Nic. Ale za to se něco děje u Nováků. No vidíte, dědo, teď je celá rodina pohromadě a je nám dobře. Helejte, už přišel táta. Tak, dědo, tady máš noviny, tavák do fajfty, pivo ti šoubnu do lednice. No. Budeš ještě něco chtít? A tak dobrý. Jen ti řekni, dědo, neupejpej se, ať se tady cítíš jako doma. Tak nepušte televizi. Rádi, ale teď zrovna dávají večerníček pro děti. No dík jo, já se taky na nic jiného nekoukám. Tak jo, tak otočíme, otočíme dědu, tak, tak a já pofrčím, mě za chvilku přijede vlak z Paříže. Tak pá, dědo, papa. Počkej moment. No, co je? Ale to jsem se tě chtěl už dávno zeptat. Ty seš teďka soukromý taxikář, víš? Aha. A vozíš zásadně jenom západňáky. No. A oni ti platí samýma valutama. No a proč myslíš, že bych je jinak vozil? Ty máš za ušima, ty kluku. A to znamená, že vlastně máš tuzexový konto. Tak, no něco mám, no. No to by si nemohl taky něco přinést domů, nějakou tu valutu mám, něco tady každou chvíli jíš tady. A prosím tě, tato neblázni, cizí peníze se zásadně nedávají, když se drží pod pokličkou. Rozumíš, to je normálka. Tak ahoj. Krkoun, po kom to má? Voilà, s'il vous plaît, ici
Hotel Park Hotel. Merci, très bien. Uno momento, se water bagage. Merci. Proše pana. No a dělá to celkově 100 franků. Pardon? No 100 franků. 100 franc. Oui, vous comprenez? Non, 100 francs, ce n'est pas possible. Co by to nebylo possible? Pojďme si je. To je sap, jo? A to quelque chose koštuje, no. C'est la vie, c'est si bon. Mon Dieu, autant d'argent. C'est terrible. Merci, au revoir. Haló, počkejte. Haló, prosím vás, kdybyste byl tak laskav. Malý moment, pojďte honem. Kdyby jsi nás odvezl do podbaby, my tam potřebujeme hodit starou babičku. Lituju, já už jsem objednanej. Hoďte babu do podbaby tramvají. Co? To je strašný. To je. Haló, taxi byte. No vidíte, že už jsem zadanej. Taxi. Ja hier. Bitte, sofort. Sie sprechen Deutsch. Ja, aber klein, wohin to bude? Zu Bahnhof. Na Nádraží, Windowona. Sie Austria, Wieden, ja? Ja, ja. Bitte nehmen Sie mein Gepäck, aber schnell. Ja, schnell. Aber, Moment, haben Sie Schillingzahl? Selbstverständlich. Bitte beeilen Sie sich. Ja, gut, ja. Ergomonsav to má cihly, nebo co? Haló, haló. Už nemůžu. Ich schon kaputt. Na schön, wie viel? Hundred Schilling. Was? No co koukáš po pičáku, Hundred Schilling, no? Hundred Schilling. Ja. Bitte hier. Co to je, Čechische Geld, jak to? A co si čekal po pičáku? Vy jste Pražák? Jo. Vídeňák jsem akorát, když potřebuju sehnat taxíka. Čau. To je ale podvodník. Máte doma tatínka? Ano, snad mu zase nepřišel nějaký dopis. Dopis. Čtyři pytle dopisu. Někdo se asi zbláznil. Píchněte mi s tím. Kdo mu to může psát? No, to nevím. Jo, to je tíha, sakra. Okamžik. Počkejte, ještě tam jeden vzadu je. No, tak, kam mu to dáte? Nechte to tady paní Háblova, my to s manželkou uklidíme a potom mám prázdný pytle, hodíme přes plot. Jo, to bude fajn. Jeď! Pojď to uklidit. Tak přece, tak přece. Počkej, já vám to pomůžu. Jdem. Rychle. Po frajt nás nikdo nevidí. Dobrý den, pane Novák. Dobrý den, dobrý den. Snad nechodíte nakupovat? No, co bych nechodil? Ale prosím vás, že si neřeknete. Já vám ráda nakoupím, jsme přece sousedé, ne? Děkuju, děkuju. Tak starý zas nejsem. Ale, no právě takovej štramák. Já jsem zrovna sama doma. Že byste na chvíli zašel, co říkáte? Hlejte, paninko, jestli myslíte to, tak takový štramák zas já nejsem. Já jsem myslela, že byste zašel na tohle. Co je to? Myslet. Líčky, já se snad zblázním. Takovej peněz a za nic. Ještě štěstí, že jsme dědu uklidili. Jednou to připuselo. Dočkali jsme se kapitálku. Konečně máme majetek. Pak ať mi někdo něco řekne o lidský hostejnosti. No, málo platný, táto, v jednotě je hold síla. Přesně, přesně tak, jak to zpívá ta slavná Smetanova Libuše, přesně. Ona v té opeře zpívá něco o penězích. Ne, ta zpívá přece o tom, že český národ nikdy neskoná. A tady máš toho jasný důkaz.
Marenko, jseš tady? Koupelně! Dopis od Ruži z Hollywoodu. Co píše? Milé Dety, strýček a já byli jsme velmi sorry, že se máte tak nedobré. Ještě vám budu napsat a zatím vám posílám... Co posílá? Ček? Fotku. Fotku? To nás vytrhla teda. Jak to vypadáš? Maskuju se. To tomu říkáš. Tudle, dudle, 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 co se děje? Byl tady dědek od Nováku a začal s těmi tam. Tohle je pro tebe, dělej. To je nějaká baďura. Proč myslíš, že si Novákovi najednou hrajou na starostlivou rodinku? No. Dědek má v Jinonicích baráček. Dám za to krk, že ho chtějí střelit? A až schválnou prachy, šup s dětkem do domova důchodců. Krucinál, to jsou teda hyeny. Člověk se tady poctivě dře a oni... Cs. 25. Jak je to u tebe, maminko? 60, 40, 50. Povídám, jak to máš? No, dej mě pokoj, teďko. 95. A mě to dělá rovných 5000. 5000? No, 5000. Dobře, a maminka? 2495. 2000. Moment. Dohromady 12500. Pánové, a máme to doma. A jenom, aby se to teďko nikdo u nás v baráku nedozvěděl. Hlavně Bartáčkovi. Tenhle ten baráček s plotem. Pěknej kurník. Kurník to je, ale lidi jsou dneska ochotní dát fůru peněz i za kurník. Viděl jsi to? Neříkala jsem ti to? Už likvidujou dědečku v majetek. Hamouni, vlastní otec a že se nesidějí, koj. Tam to schováme. Do špajzu. Ráno přijedu a ty prachy vám rozměním, jo? Vždy den. Ahoj, Naděho. Jsem šla za tetou, ale není doma. Něco stěhujete? Ale kde pak, slečno? My jenom vezeme prádlo z mandlu. Prádlo ze špajzu, z mandlu, pospícháš? Ani ne. Tak si někam půjdem sednout, ne? No, třeba. No, ahoj, rodiče, já Naďu svezu. Naschledanou. Naschledanou. Viděla, zo? Jen se kolem něj míhne sukně, zapomene i na koruny. Všim sis. Ta holka je čím dál tím hezčí. Tím hůř. Z toho taky nekouká nic dobrýho. A co teď vlastně děláš? To bys neuhád. Já ti něco ukážu, jo? No. Ne. No ne, co to je? Restaurace Savoy vás zve na oblíbený pořad Kolotoč vtipné kaše. 2 hodiny estrádního pořadu, stolové zařízení, teplá studená jídla, pivo 12, Plzeň, Gambrinus. Jo, ty tam, aha, ty tam jako roznášíš tu Plzeň, jo? Ale ne, já tam zpívám. Co? Čtidá. Střídavě účinkují přední populární herci a zpěváci známí z filmu i televize. Co pak, ty jsi nějaká populární zpěvačka? Nejsem. Tyhle ty se tam účinkují tak jednou za rok, víš? Mm-hmm. Aby jako byl tak pro lidi. Mm. No a nemohl bys si tě taky někdy poslechnout? Ale za týden. To máme generálku. Hm? Tak jo.
A co vaší? Ty teď taky zrovna něco plánujou. Počka, dělej, rychle, přišli. Peníze, kolik pytlu, 3 nebo víc? Až potom, ten stůl. Jo, tady. No, co se děje? Až potom. Tak, už jsem tady, rač se dovnitř. Kdo byl první na řadě? Novák Karel. Já bych, pane jednatel, neobtěžoval, ale když už jsem poslal těch 5 korun, tak jsem chtěl mít jistotu, že jo? No my, ano, taky. Bratře, co, my taky. To je v pořádku. Dostanete tady svazové legitimace, ovšem teď vydáte občanky. Jistě. Ano, tak jistě. Nováková Hermína. Nováková. A tohle je můj syn, Novák Harry. Harry. Novák Vído. A kdy, prosím, má být ten sjezd? Hned po Vánocích to bude, hned. Obdržíte pozvánky. Tak, děkuji vám. Ještě tady. Ano, to je tady. V pořádku. Okamžik, okamžik. Ještě vám dám razítko. To je pro vás. Tady. Děkuji. No. Fotografie si tam nalepíte sami, že? Prosím. Děkujeme. A všech přihlášek máte hodně? Mraky, milostivá paní. Bude to ohromně výhodné. Budou v tom sociální podpory. Seznamovací ples. Ples? A taky to přijede filmovat televize. Jo, a nemohli bychom tady u vás přihlásit svý příbuzný? No jo, to je pravda, že by nás jako bylo víc. Ale jistě, s vás neklade žádné meze. Čím víc Nováku, tím líp. To je dobrý, moc nás těšilo. Naschledanou. Naschledanou. Naschledanou, těšilo mě. Všecko jsem slyšela. Ještě štěstí, že dal Renek udělat razítka a přihlášky, co? Ten krám tady dneska tady končí. Už to tvrdne přes týden a kromě té várky nepřišel ani dopis. A co s dědou? To zítra pošlem zpátky domů. Dídi bába, dídi bába, dídi dí. Pro mě už slunce dávno, dávno nesvítí. I hvězdy zasly modré noci docela. Já dala bych 3 vlasti, děda, vše děda. Za telegram a 4 pouhá slova v něm. Že máš mě rád, že na mě myslíš celý den. Na telegram já čekám, proto zpívám si. Ba dídi bába, dídi bába, dídi dí. Jen telegram mou modrou duši vyléčí. Hau! Jen telegram, že přijdeš, srdce potěší. Yeah! Tak neváhej a telegram hned pošli mi. Hau! Ba di di ba ba di di ba ba di di di. Hej! Ha! Ha! Hi! Pro malý lístek bílý jako marcipán. Já vše, co mám, i svoji modrou duši dám. Ba-di-di-ba-ba-di-di-ba-ba, dám. Já čekám. Telegram! Kamaro! Telegram! Telegram. Vodruži z Hollywoodu. Právě jsem ho vytáhla ze schránky. Vyletím v pátek. Čekejte letiště, Roza. A to je teda gól. To je co? Co budeme dělat? No jo, vlastně. Když jsme jí psali, jak jsme na tom mizerně. Jedno je jasný. Jestli chceme podruží získat nějaký stálý přísun do Arvu, tak ji nemůžeme pustit k nám do bytu. To je fakt. Kdyby věděla, co jsme si všechno nahrávali, tak nešáne ani do kapsy. Počkej. Měla bych nápad. Tak, co by to jako mělo být? No, celkem nic, paní Nováková. Psala nám totiž teta z Plzně, že se k nám chystá na návštěvu. Na návštěvu, ano. No, tak prosím, pojďte dál. Ano. A no, má to takový háček. Teta je nemajetná, tedy vlastně skoro téměř úplně sociální případ, rozumíte? Ale jistě, neposadíte se, prosím. Děkuji. To by nám nevadilo, ale ona je ještě navíc, jak bych to řekla, bohužel krade. Krade? No vidíte. Takže do našeho bytu ji nemůžeme pustit. Jenže
Ona ho bude chtít vidět a nakonec by ještě chtěla u nás zůstat na dobro. Chápete? Jistě. A co s tím budete dělat? Nevím, asi objednáme teď hotel a my s manželem se dočasně přestěhujeme do jiného bytu. Prosím vás, kam? To je právě to, paní Nováková, abyste rozuměla. My bychom to nechtěli zadarmo. Napadlo nás totiž, že bychom se nastěhovali k vašemu dědečkovi. K našemu? Ale my už jsme dědečka zase přestěhovali zpátky. Bum. A kdy? Včera. No, ale když říkáte, že... No, finančně na tom rozhodně neproděláte. To je samozřejmé. Já vím. On si vás, teda dědeček, moc oblíbil. A taky říkal, že by potřeboval vytapetovat seknici. To zařídíme. Ale stejně jsíš bez vás. To je normálka. Ale už mě to nějak nebá. Potřeboval bych se pomalu usadit. Tak proč se neoženíš? To je nápad. Ty bys mě nechtěla? No, to je teda nápad. No fakt? Mně se náhodou pořád líbíš, vážně? To máš těžký, víš. My, umělci, se nemůžeme vázat. Chápej, inspirace a tak. Ha. Já neříkám, jinak jsi docela fajn, ale ženská se taky občas potřebuje o někoho opřít. No, dovedl bys mě vůbec ochránit? To jako před čím? Já nevím, no, třeba, kdyby mě někdo přepadl. No, co by ne, kdyby to muselo být. Tady bydlíš, jo? Bohužel jenom v podnájmu. Přesně jako já. A nepozvala bys mě na chvilku k sobě nahoru? To znám. Ochránit bys mě nedovedl, ale nahoře bys mě hned přepadl, co? No, dovol. Až někdy jindy. Tak čau. Čau. Henku, pojď sem. Co je? Podívej se. Věřil bys tomu? To snad není možný. Oni dědu opravdu ukecali. Tancují kolem něj jako kolem zlatýho telete. Teda já žasnu. Koukáš, co? Ty teda válej. Mně se to nějak nezdá. Mně taky ne. Na to, že se chtějí Bartáčkovi zbavit chudý detičky z Plzně, na to z toho dělají příliš velký čoroboro. No jo, ale ona prej krade. No a, to je dneska něco tak extra. Máma přišla. No, na nic se mě neptejte. Tak co je? Měli jste vidět Bartáčkovou, jak to s naším dědou zaválela. Co mi povídej, dala mu prachy, jo? 200. Ale kdyby jenom to. Pojď sem. Pojď, to slyšíš. Najednou z ničeho nic začala brečet, že prej nemá tatínka, náš děda jí ho strašně připomíná a že by ho chtěla mít doma, že by se o něj chtěla starat. A co dědek? Ten si nakonec rozbrečel taky, dojetím, zvlášť, když mu padla kolem krku a dala mu pusu. Je, to teda čumím jako blázen, to je jak ve filmu. Ale počkej, počkej, co jako z toho budeme mít my? To nevím, ale škodní prej nebudeme. Renku. No. Ty jejich plzeňský tetičce se podíváš na zoubky a to co nejdřív. A počkej, co pak jsem detektiv? To nejsi, ale budeš. Tam letá! Kde? V tom kožichu! Chceš si jistý? To je teta. Protože se jí poznám, ne? Ale na 60 zrovna nevypadá, co? Spíš na dvě plastiky. Určitě má sebou lodní kufr.
Tyhle ty Čechoameričanky se prej převlíkají dvakrát denně. Za to my vypadáme. Ukáž? Přesný. Potka tě v automatu, dám ti korunu na polívku. Ale ty máš taky ránu. Vypadáš, a když tě vytáhne ze ždímačky. Počkej, až Ruženka z Hollywoodu objeví naše bydlo, jedno oko nezůstane suchý. Myslíš? Hele. Není ona náhodou krkná? To není. Ale strýček Viktor byl dobrák. Ten mi rozdal poslední korunu. Teda, myslím, dolar. Tady vy bydlíte? Ano, ano. To není možný. Impossible. That's terrible. To víš, tetičko. Museli jsme se přestěhovat. Tady, tudy. Pojď. No. Děláme, co můžeme. Ale jinak si nestěžujeme, viď, Alenko? Ne. Hlad máme málo kdy. Prosím. Pardon. Co je? Nemáte oheň? O jo. O co jde? Potřeboval bych od vás malou informaci. Jakou? Zajímá mě ta stará paní, co jí přivezli. A? Scotland Yard. Doufám, že umíte mlčet. Shocking. Tady to milie. A jak vy to chodíte oblékaně. No, to máš těžký, Růženko. To víš, já jsem obyčejný proletář. A co vy tady pracujete za job? Kaja je u benzinový pumpy, to je jedna žebrota. Kajo, oběd. Já zase dělám doma maskoty, to je druhá žebrota. Kajo, ukaž to teď. No podívej se, Růženko. Že ti nelžem. Hm. Oh boy. To je hrozný. Ale když jste tak sami žebrota, jak to, že máš digital hodinky? To je dost drahý věcička, no? No, ty hodinky... Ty Kája jednou vyhrál v tom bole, úplně náhodou. To už je dávno, ale víš. Oh, ubohý děti moje. Oh, a vy opravdu bydlíte tady? Ty nám nevěříš, tetičko. Ale tady ten bod není váš. Karel, ten má přece noha jako elefant. Tyhle ty křusky, ty já nosím na uklízení venku. Dovolíš? To je to u vás všechno divný. Já opravdu nic nerozumím. Ale teď musíte rychle koupit něco oblíct. Ne, Růženko, to tě nesmí ani napadnout. Ale ano, já musela měnit nějaký dolar za česká koruna. Tak si vyberte něco na sebe. Ne. Ne, tetičko, všecko, ale peníze ne. To nás tedy neznáš. Jen si to ujemte. Já bych takhle s vámi nemohla ani do hotelu. Tak to nedramatizuj a mluv. Zjistil jsi něco? Počkej, nepospíchej. Tak co byste asi tak řekli? Že na nás partáčkovi šijou boudu. Přesně tak. Žádná tetička z Plzně a chudinka už vůbec ne. Právě naopak. Co naopak? Jak to naopak? Tetička je milionářka, přijela z Ameriky a bydlí v Park Hotelu. Stačí? Tak proto. Hrajou si na chudinky a budou z tetičky ždímat prachy. A co jste si mysleli? Tak tuhle tu tetičku z Plzně jim osolíme. No uviděj! Jak ona je, přejde chuť. Well, pro mě Ronald de Porc à la Hongroise. A pro ty dva Carré de Porc à la Bruxelloise. A tady Poisson au Poivre Rouge. Prosím, a k pití? Tři francouzská koněk. Službám. Ale tetičko, to přece nejde. Dělat si s náma takovou škodu. My s Kájo jsme zvyklí, viď Kájo, stravovat se skromně v závodní jídelně. No.
Alenka má pravdu. Je sice fakt, že se zas jednou rádi slušně najíme, ale kam bys takhle přišla? To je nonsense. Pro mě peníze nehrou roli. Ale dávat si nám už přece dost. Mě na nový šaty, na paruku, yes. Tadyhle Kája. Ale vidím, že to není nové. A tohle taky ne. Jako když už to někdo nosil. Jak je to možné? My jsme si tetičko pořídili to ošacení v bazaru. Z úsporných důvodů. Yes. I see. Až se vrátím, povím všechno strýček. Budeme vám pomoct. Co pak vy tak můžete žít? Chceš si taky zadrsat? Co tady vyvádíte? Prosím tě, jak jsi sem vlez? Ty máš klíče? No, Martáčkovi nám nechali rezervní, tak povídala máma, abych se na tebe šel kouknout. Já jsem přišla za tetou a přišel mi otevřít váš děda. Tak jsme si udělali mejdán. Počkat. Jak to, že vy se znáte? Co? No, my se známe. Od vody. Topila se, tak jsem jí vytáhl. A od té doby spolu chodíme tancovat, že? No. Tak se dělali pochlu. No, tak pust to. No. No, tak se pochlu. Hop, hop, hop. Levá. Well. Tohle je můj hotelový apartmán. You know, Praha moc krásná. V pondělí, Karel, ty vemeš půjčo na nějaký kar a pojedeme dívat Hradčany a Orloj. A pořád budeme jezdit a to bude moc lovely. No, to bude. Ale dneska seš už asi dost unavená, Růženko, ne? Já a unavená. To já ještě budu jít do kino. Na česká film, víš, trochu pobavit. No jo, to se pobavíš teti, viď, Kájo? No, ale koukám tady ten přepich, je, takhle, kde bysme bydleli. No jo, ale těch peněz. Ale co, vy pořád mluvíte o peníze, to je u vás tak důležitý. No tak, to je u nás spíš takový národní zvyk. Oh, yes. Mám tady nějaké dolary. A ráda bych je change, jak se to říká? Vyměnila? Yes. Ale ne přes banka. Já slyšela, že se to dá nějak jinak. No, my ti to totičko vyměníme. To u nás máš lidi, viď, Kájo. Teď ti za to dají víc. OK. Tak vyměníte mi tady $1,000. A tady, Alenka. $200, to je pro vás. Teda, Růženko, jsi úplně manžel. Don't cry, girl. Neplakaj, holka. No. Janínek, Růženko, to víš, chudej sirotek. Tak ať se aspoň vybrečí. By mohl být von. Padej. To jsem nevěděla, že máš tak bezva dědu. Oni jsou teď náhodou všichni bezva. Až nápadně. A není to hezký, když si naši s vašima takhle pomáhají a mají se rádi? Hezký by bylo, kdyby ty jsi měla ráda taky mě. A co když třeba mám? No. Tak pomalu. To se dělá? Takhle se mrňouskat na ulici? Tak se na ně koukni.
To je dneska mládež, co? Hele, frajere, kde jsi klofnul tak pěknou buchtu? Půjč nám jí. Co se s ním bavíš? Ubal mu rovnou mezi oči. Tak pozor, mládenci. Taky bych z vás mohl nadělat 4 malý s durlikem. Slyšíš ho? Řekni to ještě jednou. Udělám guláš s obou. Ale ne tady. Deser. Počkej na mě, hned se vrátím. Renku, nechoď! Tak, a každý mu kilo, jo? Tak? Díky, šéfe. A to mi taky, tak? A jede mi. Čo? Můžem zač. Zabolí! Ježiš, to je bolest! Tak co, máte dost? Jo, úplně. Renku. Jsi v pořádku? Já? No dovol. Stačily 2 rány a koukni. To jsi teda kádr, fakt. No hlavně, že jsi říkala, že bych tě neochránil. Promiň. Tak půjdeš ke mně nahoru, ano? Aby ses teda dal trošku do pořádku, víš? A nebojíš se, že tě nahoře přepadnu? Když já si nic jiného nepřeju. Ach jo, to je život. To se nedá nic dělat. Kdo chce mít, musí žít. Co máš? Počkej. 300, 405. Kajo, pojď sem. To musím dětkovi dodělat, nebo se s tím budeme padlat do rána. Sedni. Sedni si. Tak. Tady máme 16 tisíc. No. To je všechno náš majetek. Půjč mi trošku. Teta nám dala vyměnit 1000 dolarů. To znamená, když jí dáme 1000 korun, to jí musíme dát. Navíc... Tak... Chybí nám 10 tisíc. Co teď? Přece ty dolary neponeseme do směnárny. No, to bychom museli být praštěný. Takový prachy se dneska drží doma. A co je doma? To se počítá, pane. Teta Růža. Dále. Dovolíte? Nerušíme? Ale Boženko, to jsou krásné tapety, podívej se na to. Dobrý večer. No, teda, vy jste šikovný. No, tak pojďte dál. Musíte to, kapánek, přeskočit. To víte, my jsme vás nečekali. Ale to nevadí, to my zvládneme, víte, Boženko, opatrně. My jdeme stejně jenom na chvíli, moc vás nezdržíme. A co pan váš dědeček, a pas se má? Cítí se u vás jako doma. A moc vás pozdravuji. Co pak vaše tetička z Plzně? Doufám, že nic netento. No, tak... Zatím to byly jenom 2 balíčky žvejkaček. Samoobsluze, naštěstí jsme na to přišli. No, ale nebejt vás, tak nevím, viď, Alenko? No, Kájo, co by dopadlo? Co za to Novákům nabídneme, Kájo? Ano, to nebude ani potřeba. Neposadíme se? No, jistě, prosím. Oni se totiž vyskytli takový okolnosti, víte, potkalo nás nečekané štěstí. Vyhráli jsme ve sportce rovných 13 tisíc. Prosím, račte si je přepočítat. Gratulujem. No, a co my s tím? No, co vy s tím? Vy nám tu sumičku vyměníte za dolary. Od vaší tetičky z Ameriky. My jsme se totiž, kapánek, informoval. Ta dáma je velice solventní, takže krást žvejkačky v Park Hotelu je pod její úroveň. Já to tušila. No. Teď, když to víte, tak... Já myslím, že teta, jestli ty prachy má, tak vám je promění. Já jsem o tom dokonce přesvědčen. A teď už jenom malý podpis tady, prosím, o převzetí částky. No, a je to comme il faut. Říkám to správně.
doufám ovšem, že budete diskrétní. Ve vlastním zájmu. Tak, Boženko, nebudeme zdržovat panstvo. Naschledanou. A já dokonce jsem přesvědčen, že tato malá finanční transakce naše dobré přátelské vztahy jenom tedy prohloubí. Ruku líbám. Dobrou noc. Dobrou noc. To jsou teda... Moment. Uklidni se. Pokud vím, chybělo nám 10 000. A jo, vlastně. A ty teď máme, takže... tetinka může dostat svý. A Novákovi? Ha. Chtěli dolary, tak si počkaj. Až teta odletí, tak si požádáme o půjčku. A ty jejich český koruny jim zase vrátíme. Dvě stovky, mámo. Víc nemůžu. Ale stačí jedna. Všecko, co jsme měli, jsme dali Bartáčku. Dobrý nápad. Ale měli jste si říct o západní marky, ty jsou jistější. No to nevím, ale ráno už Bartáčkovi volali, že to nějaký den potrvá, ale dolárky prej budou. A co na to otec, kde vůbec je? Vedle u Bartáčku. Děda ho pozval na barevnou televizi. Nechceš se za nima podívat? Ani ne, já nemůžu, já mám totiž rande, víš. Snad ne s tou neteří od Bartáčko. No jo, přesně s tou budem se asi brát. Tak ahoj. Počkej. Panenko skákava. No to je konec. Bartáčkovi jako příbuzný, tak nám pomůžou všichni svatí. It's lovely. Kdyby to stříček mohl, hned by koupil. To myslíš jako orloj? Celý? Oh, stříček Viktor? V Itálii viděl sixtinský kapli. A kdyby to šel, on by to přivez k nám na zahrada. To byste museli stříček znát. A že to nepřivezla sebou? On chtěl, ale už pak nechodil. Budu mu koupit sám publications. Víte něco o barokní Praha a jiné lovely místa. Ty máš ten půjčený kar? Na parkovišti. Už pojedeme do hotelu, jsi unavená, ne? Unavená? Oh, to je joke. Máme před sebou celý evening. Jak se to u vás říká? Celý večer. Večer, když celičký pasu si husu. Počkám já na tebe a dám ti pusu. Tam, kde lásky není, tež i ty jelení se marně dívají a naši lásku hledají. Z chaloupek se tiše kouří, v lese smutně šlapou kňouži, kukačky nelétají a naši lásku hledají. Já to vím, ty to víš, že když v noci špatně spíš, když srdéčko láskou buší, každý z nás to jistě tuší. Je to tím, jenom tím, nikomu to nepovím. Smutno tomu, kdo je sám, tož jen tebe ráda mám. It's lovely. Teď já opravdu cítím jako doma. No jo. Ono taky, co je český, to je hezký. Počkej. Vážené, vidím, že se dobře bavíte a že vám šmakuje. Mě taky šmakuje. To mě připomíná, jak se potkají ti dva a ten povídá tomu druhému. Jestli pak víš, jaký rozdíl mezi prací
a kapitálem. Ten, kdo jim povídá náhodou, to vím. Když ti půjčím 1000 korun, je to kapitál. Když to budu chtít zpátky, je to práce. Aha, dobrý, víte. It's lovely. Velmi velká legrace. A nyní přijdou na řadu decibely. Mickey Bob a jeho Big Beatová skupina vám zahrají svůj nejnovější hit Badidi Baba. Badidi Baba, Badidi Baba, Didi Di. Pro mě už slunce dávno, dávno nesvítí. I hvězdy zasny modré noci docela. Já dala bych tři vlasti, děda všem jedna. Za telegram a 4 není to ona? Slova v něm. Co? Že rád, že mám je to ona? Kdo? Na telegram já čekám. Naše Nadě. Vám si. Badidi Baba, Didi Baba, Didi Di. Jen telegram mou modrou duši vyléčí. Hau, jen telegram, že přijdeš srdce potěší. Yeah, tak neváhej a telegram hned zub pošli mi. Bolí. Strašně. Hello. Wait, ha, ha, hi. Pro malý lístek bílý jako marcipán. Já vše, co mám, i svoji modrou duši dám. Badidi baba, didi baba, dám, dám, dám. Já čekám, čekám, čekám. Telegram. Haló, paraple. Oh, thanks. Here. Prosím. Není zač? No to moc lovely. Jen když jsi, Růženko, spokojená. Richard Victor by tady na Karlštín postavil určitě hotel pro turist. A bazén. Jako u nás v Hollywood máme Disneyland. Sami Mickey Mouse. Oh, look, souvenirs. Tak pojď, Davsone. Já už necítím nohy. This and this. Oh, it's lovely. Podívejte, takový oranžový laciný kačer Donald. A tady ten panenka, to je opravdový nefalšovaný... Strašidílko. Folklor. Já to zaplatím. Yes. Počkej, ale já ještě něco... Karol něco slíbil. Oh, yes, už vím. Aha. Já chtěla ještě vidět vaše nová metro. Let's go, musíme hurry. Co je to hurry? Něco jako fofor. Ještě, že to v pondělí skončí. Haló, je tu někdo? Co je? Tato, co tady děláš? Něco se stalo. Ne, ale stane. Pojď kousek dál. Bartáčkovic teta letí dneska domů. Jak to víš? Intuice. Volal jsem do hotelu, tam mi to potvrdili. Tak, chtěli nám to utajit a až od nich budeme chtít dolary. Řeknou, že je teta fuč. Co chceš dělat? Co chci dělat? Teď jdu do hotelu a vyklopím Petě, jaký jsou Bartáčkovi chudáci. Jsem moc zvědav, jestli jim ještě někdy něco pošle. Ahoj. Počkej, ale když nepošle, tak co s tou budeme mít my? Když nebudeme mít my, ať taky nemají Bartáčkovi. Well, a co vy teď říkáte? Není to lovely? Tak jak se vám líbím? Kájo, to je krása, podívej, náhrdelník. Na ušince s briliantama. Nice, Růženko, kde si to spašila? U vás v Antiqua. Za 25 tisíc. U nás. Oh, to by stálo o mnoho víc. Ale teď musíme hurry. Bude se nám po tobě stýskat, Růženko. Napíšeš nám brzy. Hned jak budu přiletět. A strýček vám taky. Hned bude poslat šek. Ale tetičko, my jsme hlavně rádi, že jsme tě vůbec viděli. Já taky. Kájo,
Alenka, let's go. Děti. Všechno má svůj happy end. Pardon. Dovolíte? To jste vy? Ano, osobně. Přišel jsem si popovídat s milostivou paní tetičkou, že by se mě laskavě představil. Pojďte kousek stranou. Prosím. A kdo to byl? Nevím. Asi nějaký žebrák. Karel mu něco dá, on má dobrý srdce. Ano. Yes, máš pravdu. Tady. $500. Dala nám je až teď. Nám nezůstala ani vindra. Však ona vám, tetička, zase nějakou vindru pošle. Rozhodně to bude víc než tyhle ty drobný. No, když to tak víte. Jo, a dědečka si zase můžete odstěhovat. Tak, dědečku, a jde se zase domů. Jak se cítíte, dědo? Tak postěhovavej pták. Už si připadám jako hejl. Uvidíte, až přijedete do svýho, všecko jako nový. No. Já vím, dokud se zase o mě nebude chtít někdo starat. My jsme si dědečku říkali, že my jsme vy teď s Rendou třeba zase my. Proč my? No proč ne? Budeme se o vás starat a ještě bude legrace. No. Ale pro mě a za mě. Mně už je všecko fuk. Tak to bychom měli. Bylo to teda Lovely. Lovely to teprve bude, až si striček šáhne do kapsy. A kdy myslíš, že by mohlo něco přijít? Nekecej, mávej. Prosím tě, co v těch novinách pořád máš? To pořád mám. Študuju kurz dolarů. No a? No, je to nejistý. Aby jsme na tom neprodělali. Při naší smůle, zatracený dolary. No, tady. Já to říkala hned. Jako by nám nestačili poctivý český korun. Ach jo. Tak abychom to zkrátili, Naděnko. Nemáš co na sebe, nemáš vlastní byt. Máš možná hezký hlásek, ale v té putice se vyspíváš leda na suchý brambory. Už tam nespívám. Ale od kdy? Ode dneška. Pozvali nás na nějakou komisi a to... Zjistili, že nic neumíte. No, vidím, že jsem přišla včas. My teď budeme mít se stříškem Kájou jisté... dokonce velmi reálné možnosti. A chtěli bychom ti pomoct. Ano. Má to ale jednu podmínku. Jakou? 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 Že to skončí s tím truhlíkem. Jestli myslíš Renka, tak dobře, nechám ho plavat. To mě uklidňuje. Stav se u nás za týden, myslím, že už nebudeš mít chudou tetičku. Pa? Pa, tetičko. Tak vylez, truhlíku. Pěkná metrnice ta tvoje teta. Když se vezmeme, stejně nám nic nedá. Co teď budeš dělat, když už nemáš kde zpívat? Strašidýlka, docela to sype a ty je budeš prodávat zákazníkům. Vidíš, co by šlo? S dědou jsi mluvila? Slíbil, že nám tu půdu přenechá. Takže? Takže? My si z ní uděláme dvě mansardy na bydlení. A kdybychom pak náhodou byli ne dva, ale tři? Tak se nám o toho sviště postará děda. Správně. Když můžou ždímat jiný, proč bychom taky nemohli my? Ale stejně ti řeknu,
že je někdy život docela zajímavý. Ale jen když je člověk snaživej. 103! 104! A, pane Novák, dobrý den. Dobrý den. Na chvíli jsem si odskočila, nevolal ještě číslo 105? Ne, ještě ne. Také do směnárny. Také, také. Nějak nám ten dolar klesá, že? No, zdá se. 105, 106. Tady, prosím. Pan Novák? U telefonu. Pardon, chci říct osobně jako. Paní Bartáčková. Ano? Měníte každý 500 dolarů. Ano. Je nám to velice líto. Ty dolarové bankovky jsou totiž ze stejné série. A bohužel falešné. Prosím? Cože? No, to snad není možný. Nejste bohužel jediný případ. Poslední dobou jsme takových padělků podchytili víc. Takže kdybyste laskavě... Halo, pane, co se stalo? Co? Pane Novák. Lékař. Je tady někde lékař? Bočore! Co se děje? Pokona! Je doma pan jednatel? Co? Jaký jednatel? On nic neví. Přece pan Evžen Novák, ne? Jo, posílali jsme mu 5 korun za registraci do svazu. Co to velete? Jaká registrace? A vůbec, co jste zač? My jsme Novákové. No, a pan jednatel říká, že si můžem přivít svý příbuzný. No tak jsme přišli. Já. Prdíčky naší babičky. To můžete zase klidně odšpacírovat. Asi si z vás někdo vystřelil. Co? Moment. Kde je ten chlap, co tady od nás inkasoval příspěvky? Hm? Já nic nevím. Pusťte mě. Pustím, až řeknete, kde je. Já po dobrým. Já na mou duši nic nevím a je mě zima. Je tak. On tady u mě bydlel pár dní. Nějaký pan Bartáček. Spaní. No tak možná, že... Možná, že co? No co? Ticho! Tak nějaký pan Bartáč. Samozřejmě, že jo, no. A toho najdeme kde? Adresu! Rosa Batach, Hollywood. Milé děti, přišel jsem na to, že vaše finanční situation je víc než OK a proto vám určitě nevadí, že jste mi zaplatili hezký dovolená u vás a taky ty šperk. Moje dolary si můžete schovat jako suvenír. Vaše teta Rosa. Podvodnice. It's lovely. Jak to teda chceš udělat? Jednoduše. Budem každý zvlášť a řekneme našim, že jsme se rozešli. No a co když nám nebudou věřit? Musej. Zvlášť tvoje teta. Jinak z ní nevyždímáš ani dolar. Sama ti to řekla. Kdy se teda vezmem? Až si tetička párkrát pořádně šáhne do kapsy. Co je doma, to se... A tady jste, podvodníci lumpové, sebranko! Chtěli jste upláchnout, na chatu odjet, z Prahy! To by se vám hodilo, co? My jsme vás prokloukli, vy jste to věděli, jak chtěli se nás připouknout. Co jsme věděli? Co jsme věděli? Ty dolary jsou falešní, je to padělek. A vy jste zase vyděrači! 500 dolarů za dědečka, to není habaďura, co? A co to vaše tytička z pestě? No. Ha, co krade? No. To nebyla bouda, co? Haló, pane. Hledá mi nějakýho pana Bartáčka. Támhle, ten velký černej u toho auta. Kde se? Vy jste pan Bartáček? Jo. Proč? My jsme... Dová!
se děje? To uvidíš. Akorát ty dolary už asi neuvidíš. Co to děláte? Kde mám brambory? Halo, počkejte, no! Víš co? Radši pojď, ať nějakou neslíznem taky. No. Táto, kam jdeš? Ale nikam. Zase mi vypadla z kapsy koruna. Sakra.